finálový zápas. Chlívek napravo proti Lize nalevo. Jedna. Už mi proč to nehrám. Dobrý, jo. Dva. Prolihu. No. Jo, je to rovnější. Po třech. A, pardon, 4-2 pro Lihu. Ještě jsi na střichu, jo? Pojď! Má ráno. Jo.
Dneska tady bylo kůžké. Šest tři pro lihu. Tři pro lihu. Jsou 4 z pohledu lehy. Osm z pohledu chlívku. Devět šest pro lihu. Sedm devět z pohledu chlívku. Jdeme.
Nejhezčí výměna v finále končí prospěch lihy, která vyhrává první set 10-7. Druhý set začíná chybou chlívku. Liha se dostává do vedení 1-0. Další bojovná výměna, která vyhrává opět Liha. Ajo, 3-0. Nechodí na tréninky, děláme.
Jo! 6-3. Zatím jednoznačný průběh finále. Devět čtyři. Tým Liha, obhájce prvenství z loňského roku, má 6 matchbolů. Já mám baterku buvína dlouho. První ještě, než byl ještě nevyužívá, Chlívek stahuje na 5-9. Druhý už využívá. A v obměněné sestavě i dorazil pouze jeden hráč, který loni vyhrál. Obhajuju vítězství v letošním turnaji Balkan Cup.